We are reading from Srimad Bhagavatam, chapter 10, chapter 20, the rainy season in autumn, text 17 and 18. Čteme ze Srimad Bhagavatamu 10. zpěva, kapitola 20. Název kapitoly období dešťů a podzim ve Vrindávanu, šlota číslo 17 a 18. So it's text 16 and 17. So. Je to šlota 16 a 17. 17 is on the board. Yes. And I will first recite 16 and then 17 will recite together. Takže nejdřív budu recitovat 16 a potom budu 17, kterou máme napsanou na tabuli. Marja babu sandishtas krishnaischanaya samkita napyasyamana suttayo vichaikalena sahatam. During the rainy season, the roads, not being cleansed, became covered with grass and debris and were difficult to make out. These roads were like religious scriptures that Brahmins no longer study, and others become corrupted and covered over with the passage of time. Nečištěné cesty během období dešťů pokryla tráva a sud, takže byly těžko k rozeznání. Připomínají náboženská písma, která bráhmanové přestali studovat a která jsou proto vlivem času zkomolená a zastřená. Text 17 together. Dohromady sloku 17. Loka bandhu sumegesu vidyutas chalasaridam stayam snashakukaminyam usheshu kunishvivam Loka bandhu sumegesu vidyutas chalasaridam stayam nashakukaminyam usheshu kunishvivam Loka bandhu sumegesu vidyutas chalasaridam stayam nashakukaminyam usheshu kunishvivam Loka bandhu sumegesu vidyutas chalasaridam stayam nashakukaminyam usheshu kunishvivam Loka bandhu sumegesu vidyutas chalasaridam stayam nashakukaminyam usheshu kunishvivam. Loka bandhu sumegesu vidyutas chalasaridam stayam nashakukaminyam usheshu kunishvivam. Word for word. Loka celého světa. Bandhušu, kteří jsou přátelé. Medvěšu, mezi mraky. Vidyutaha, blesk. Čalasou hlida, přelétaví ve svém přátelství. Hajram, stálost. Na čakru neudržel si. Kámiňa, chtivé ženy. Purušešu, mezi muži. Gunišu, s mastnými. Iva, jako.
Translation and purport by A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Translation. Though the clouds are the well-wishing friends of all living beings, the lightning, fickle in its affinities, moved from one group of clouds to another, like lusty women, unfaithful even to virtuous men. Když jsou mraky přátelskými dobrodinci všech živých bytostí, blesk, který je přelétavý ve svých zálibách, přeskakoval z jednoho spolku mraků do druhého jako chtivé ženy, které nejsou věrné a nesnosným mužům. So, read the purpose. Srila Prabhupada comments, during the rainy season, lightning appears in one group of clouds and then immediately in another group of clouds. This phenomena is compared to a lusty woman who does not fix her mind on one man. A cloud is compared to a qualified person because it pours rain and gives sustenance to many people. A man who is qualified similarly gives sustenance to many creatures, such as family members or many workers in business. Unfortunately, his own life can be disturbed by a wife who divorces him. When the husband is disturbed, the whole family is ruined, the children are dispersed, or the business is closed and everything is affected. It is therefore recommended that a woman desiring to advance in Krishna consciousness peacefully live with a husband, and that the couple not separate under any condition. The husband and wife should control sex indulgence and concentrate their minds on Krishna consciousness, so their life may be successful. After all, in the material world, a man requires a woman, and a woman requires a man. When they are combined, they should live peacefully in Krishna consciousness. They should not be restless, like the lightning flashing from one group of clouds to another. Význam. Šrila Prabhupáda komentuje, během období dešťů se někdy blízká v jednom shluku mraků a v zápětí ve druhém. Tento úkaz je přirovnán ke smyslné ženě, která nedovede upřít mysl na jednoho muže. Mrak je jako kvalifikovaný člověk, protože dává déšť a mnoha lidem zajišťuje živobytí. Kvalifikovaný člověk podobně živí mnoho bytostí jako členy své rodiny nebo pracovníky své velké firmy. Na neštěstí celý jeho život může narušit žena, která se s ním rozvede. Je-li muž vyveden z míry, zničí to celou rodinu. Děti se rozutečou nebo firma zkrachuje. Bude to mít nepříznivý dopad na všechno. Proto se doporučuje, aby žena, která chce dělat pokroky ve vědomí Krišny, žila pokojně se svým manželem a aby se z žádných okolností nerozešla. Oba by se měli ovládat v pohlavním životě a soustředit mysl na Krišnu, aby jejich životy mohly být úspěšné. Konec konců v hmotném světě muž potřebuje ženu a žena potřebuje muže. Když jsou spolu, měli by žít pokojně s vědomím Krišny a nebýt přelétavý jako blesk, který přeskakuje z jednoho mraku na druhý. So Srila Prabhupada has also purport on these two verses in the light of the Bhagavad. Srila Prabhupada také dává význam na tyto dva verši v knížce, která se nazývá Světlo Bhagavata. So I will first its commentary on verse 16. Tak nejdřív přečtu komentář na verš číslo 16. Which is verse 13 in the light of the Bhagavad. To je v knize Světlo Bhagavata. This verse is about that in this age that transcendental scriptures are not properly studied. A v tomto verši je řečeno, že v tomto věku Kali transcendentální písma nejsou správně studována. Therefore they become covered by the effects of time. A proto jsou pokryty vlivem času. And by that it becomes difficult to understand or follow them. A potom je těžké je pochopit nebo následovat. So a covered road is exactly like a Brahman who is not accustomed to studying. Tak potom ta pokrytá cesta je jako brahmana, který není zvyklý studovat. Who is not accustomed to studying and practicing the practices of Vedic injunctions. Který není zvyklý studovat a praktikovat pokyny Ved.
Such a road becomes covered with long grasses of illusion. Taková cesta je potom pokrytá dlouhou trávou iluzí. In that condition, Za takových podmínek, forgetful of his constitutional nature, když potom zapomene na svoje původní postavení, he forgets his position of eternal servitorship to the Supreme Personality of God. zapomene na svoje postavení věčného služebníka nejvyšší osobnosti božství. By being deviated by the seasonal overgrowth of long grasses, Když je potom ovlivněn tím sezónním přerostem té trávy, which is created by Maya, což vytváří mája. so a person identifies himself with illusory productions of nature. A potom taková osoba se stotožňuje s iluzorními produkty přírody And succumbs becomes overwhelmed by illusion, a potom podlehne iluzi and he forgets his spiritual life. a zapomene na svůj duchovní život. And then on text 17, A potom, co se říká o verši 17, that this is practically word for word the purport that we just read in the Bible. a ve skutečnosti to je slovo od slova ten stejný význam, jako jsme právě přečetli v Bhagavatamu. So it seems to come from the light of the Bible. Takže to vypadá, že to přichází z toho světla Bhagavatamu. Maybe also mentioned in Krishna book. A možná je to také zmíněno v Krishna knižce. Omajana timandasya chinantana smakyan sakshunilitam yena tasmai sigurvenama chichitayamanopistam staptam yena bhutali shkamrapkadamam dadati svapanantikam vandiyam shiyudapadakamam shiyam vaishnavam Shivapam Sarashantam Saganaragatam Tam Tam Sajivam Sadvaitam Savdutam Bhajana Saitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sagalita Shivashakam Fitam Sa He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jatpate Gopesha Gopka Kantam Radha Kanta Namastiti Tapta Kansana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sutta Devi Panamama Hripriye Pankha Kalpta Vishakri Pasan Vivasha Patanam Pavan Vyopashya Vyonamam Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhaktavina Hare Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare Hare Namo Vishnu Krishna Vistaya Bhutale Shrimate Bhaktivedanta Shanti Namaste Saraswati Devi Gauravan Pachari Nirvishesha Sinyavadi Paskachari Desatam Srila Prabhupada Ki Srila Vishwanath Chakravarti Thakur, he comments on this verse 17. Srila Vishwanatha Chakravarti Thakur dává komentář na tento verš číslo 17. It says, like a prostitute cannot fix her attention long on one man, goes quick to another. Říká stejně tak, jako prostitutka nemůže upřít svoji pozornost na jednoho muže a okamžitě přichází na dalšího. So yes, our minds are like prostitutes. Tak naše mysli jsou jako prostitutky. Always seeking sense gratification in those or subtle ways. Vždycky vyhledávají smyslový požitek i v těmi jemnými způsoby. And it goes from one point to another. A přelétají od jednoho bodu k druhému. And it's like lightning in a cloud. A je to stejné jako blesk v mracích. It goes through and it goes to the next cloud. Tak to proběhne přes jeden mrak a přejde okamžitě na druhý. But Srila Prabhupada connects this with the family. A Srila Prabhupada to spojuje s rodinou. And she says if a wife divorces from the man, then that causes great disturbance. A říká, jestli se žena rozvede s mužem, tak to potom vytvoří velký rozum. So that's interesting. Tak to je velice zajímavé.
There are two things here which must be combined, and that's not easy. Tak jsou tady dvě věci, které musí být sloučeny a to není jednoduché. Then man and woman should live peacefully in Krishna consciousness. Že muž a žena mají žít poklidně ve vědomí Krišny. At the same thing, we have this heavy verse from King Rishabhadev. A tady také máme takový ten tvrdý verš od krále Rishabhadeva. Vom sastayamitu nibhavame tam teomitoridiakantimau atorhyakshatra septaptivitarianasyamo yamamame aham mameti. The attraction between male and female is the basic principle of material existence. Že přitažlivost mezi mužem a ženou je základním principem hmotné existence. On the basis of this misconception, Díky tomu špatnému pojetí, a misconception which ties together the hearts of the male and female, která potom splete dohromady srdce muže a ženy, one becomes attracted to his body, home, property, children, člověk začne být přitahován ke svému tělu, domově, vlastnictví a dětem. and his relatives and wealth. A také svým příbuzným. In this way, one increases life's illusion A tak člověk zvyšuje iluzi svého v svém životě and thinks in terms of I and mine. a přemýšlí potom způsobem jako já a moje. So that's very dangerous. To je velice nebezpečné. At the same time, they must live peaceful together. Ve stejnou dobu musí žít spolu pokojně. That a very important point is that Srila Prabhupada made again and again. Je tady velice důležitý bod, o kterém se Šrila Prabhupada zmínil znovu a znovu. Shayasta life is not meant to get a happy life together. Život gৃহস্থů není určen k tomu, aby spolu měli šťastný život. So that's mostly the case when one gets into a marriage, one has expectations of happiness. Tak to je to, co se většinou stává, že když se člověk ožení, tak očekává štěstí. Happiness of pleasing each other, To štěstí, kdy budeme dělat radost jeden druhému, fulfilling each other's desires, kdy naplníme touhy jeden druhého. but that is a formula for disaster. Ale to je definice katastrofy. That because it never happens. Protože se to nikdy nestane. It happens only in the cinema. To se stává pouze ve filmech. It's not reality. Není to realita. That life, married life is meant to get children. Tak ten život hospodáře je určen k tomu, aby měli děti, cultivate them in Krishna consciousness. aby je vychovávali ve vědomí Krišny. And it is meant to support each other A je určený k tomu, aby podporovali jeden druhého, in making spiritual advancement in Krishna consciousness. aby udělali duchovní pokrok ve vědomí Krišny. It's a temporary arrangement. A je to dočasné aranžmá. Very temporary. Velice dočasné. This life itself is very temporary. Protože tenhle život sám o sobě je velice dočasný. At the same time, that if we have that higher goal in life, each other supporting in Krishna consciousness, A když máme ten vyšší cíl v životě, který podporuje být vědomí Krišny, Srila Prabhupada said we must live peacefully together. Šrila Prabhupada říká, musíme žít spolu pokojně. So that requires also some thought before going into a marriage. A tak to také vyžaduje to, abychom se trochu zamysleli předtím, než se oženíme. So in the Vedic tradition, that first astrological calculations were made to see if they would be compatible. A tak ve védské kultuře se nejdřív udělaly ty astrologické výpočty, aby se vidělo, jestli se ti dva k sobě hodí. More or less
similar natures which are compatible. Aby to byly víceméně podobné povahy, které si k sobě hodí. Otherwise, the chance of a peaceful coexistence is very minor. Jinak potom ta šance, že spolu budou pokojně spoluexistovat, tak je velice malá. So these are all considerations in marriage. Takže to jsou všechno věci, které musíme vzít úvahu při manželství. Of course, there will also be friendship and you do things together and so on. Samozřejmě tam také bude přátelství a věci, které dělají dohromady. But we should not create unnecessary attachment to each other. Neměli bychom k tomu vytvářet zbytečné připoutání se. It is an ashram for service. Je to ashram, který je určený ke službě. Service with Krishna in the center. Ke službě, kde je Krishna ve středu. You see also in our movement the divorce rate, it's going up, it's going up. Také vidíme v našem hnutí, že to procento rozvodů se zvyšuje. And because if you have created serious attachment to each other and it goes wrong, then the so-called love becomes hate very quickly. Když potom se něco stane s tou připoutaností, kterou jsme vytvořili jeden ke druhému, tak z té takzvané lásky se stane nenávist. So it's something to be very careful with. Takže to je něco, ohledně čeho musíme být velice na pozoru. But the other aspect here is that the mind is like a prostitute many times. Aspektem, který je tady popsán, je, že ta mysl je někdy nebo často jako prostitutka. Raghunadas Goswami, he was known as very renounced. Raghunadas Goswami byl známý, že byl velice odříkavý. And he went to beg before the temple in Jagannath Puri. A žebral před chrámem v Jagannath Puri. And Lord Chaitanya was very happy that he was so renounced. A pán Chaitanya byl velice šťastný, že je tak odříkavý. He was begging at the entrance of the Jagannath Puri temple. A on žebral u vstupu do Jagannath Puri chrámu. But at a certain moment he was thinking, my mind is like a prostitute. Ale v jednu chvíli si začal myslet, že moje mysl je jako prostitutka. Because the eyes is seeing all these people coming out of the temple. Protože vidíme, všichni tyhle lidé vycházejí z chrámu. And the mind says, maybe this one will give or this one will give. A mysl říká, možná tenhle něco dá, nebo tamten ti něco dá. So Raghunadas Goswami stopped that. A tak Raghunadas Goswami s tím přestal. Of course, in Jagannath Puri they have 64 offerings every day. A samozřejmě v Jagannath Puri mají každý den 64 offeringy. They have big kitchens. Mají tam ohromné kuchyně. And they cook rice. Vaří rýži. And then they separate the water from the rice and it goes out. And Raghunadas Goswami was collecting this water. A oni oddělí vodu od rýže a která potom ta voda je vyhozena ven a Raghunadas Goswami, on sbíral tuhletu vodu. And he was collecting some rejected rice. A také sbíral nějakou tu rýži, která byla vyhozena. And he was living from that. A z toho žil. That of course we cannot imitate that. Tak samozřejmě tohle to nemůžeme napodobovat. But for us it's important to get this mind under control and observe. Ale pro nás je důležité, abychom dostali mysl pod nadvládu a sledovali. That it is in Bhagavad Gita, one of the roaming senses can cause great disturbance in one's spiritual life. V Bhagavad Gita je řečeno, že dokonce jeden smysl, který se odchýlí, tak může zapříčinit velké rozrušení v duchovním životě. That the mind is very fickle. Že ta mysl je velice podlá. That obstinate. A také řečeno v Bhagavad Gita, že je
obstinate, yeah, stubborn. že je tvrdohlavá. But yes, that it remains fixed on sense gratification, Že zůstane upřená na smyslové uspokojování. where it can get profit for the senses. A kde může získat nějaký zisk pro smysly. And the mind misuses the intelligence to make calculations. A mysl potom zneužije inteligenci, aby dělala takové výpočty. That the mind, yeah, this was explained by Narada Muni to the Haryasvas. To vysvětloval Narada Muni Haryasvu. Haryasvas were 10,000 sons of Daksha. Haryasvové bylo 10 000 synů Dakši. And Daksha followed the Vedic system. A Daksha následoval védský systém. Before marriage, one should become brahmachari and control the senses and do austerities. Tak před svatbou by člověk měl být brahmacharini a vykonávat odříkání a ovládat smysly. So he sent his 10,000 sons to land close to the ocean, and they were doing austerities there. Tak poslal svých 10 000 synů v místo, které bylo blízko oceánu a poslali tam, aby vykonávali odříkání. Then Narada Muni arrived there. Potom tam přišel Narada Muni. And Narada Muni was thinking, oh, these are good candidates for making spiritual advancement. A Narada Muni si myslel, tak tohle to jsou dobří kandidáti na to, aby udělali duchovní pokrok. And he gave them a little push. They decided to give them a little push. A tak se rozhodl, že na ně dělá trošku nátlak. And he told them a story. A řekl jim příběh. In a land there is a king. Tak v jednom místě je král. Or there is a person in a kingdom who lives in a house. Nebo je tam osoba v království, která žije v domě. And in the house there is a wife. A v tom domě je žena. And the wife attracts him by constantly changing dresses. A ta žena ho přitahuje tím, že neustále mění své oblečení. And then there is a river. A potom je tam řeka. A river with goes in two directions. A ta řeka jde ve dvou směrech. But at the end of the river there is a razor blade which it's turning and which destroys everything. Ale na konci je taková ostrá břitva, která vystupuje a všechno otáčí. When I read it in the Bhagavatam, I didn't understand anything. Tak když jsem tohleto četl v Bhagavatamu, tak jsem nic nepochopil. But luckily, Srila Prabhupada explained in the purport. A naštěstí Srila Prabhupada to vysvětluje ve významu. So the man lives in a big house. Ten člověk, který žije ve velkém domě, That is the soul who lives in his body. to je duše, která žije v těle. And the mind changes dresses, always proposals for sense gratification going on. A ta mysl mění to oblečení, protože neustále má nějaké návrhy k uspokojování smyslu. And that you should accept that's good for sense gratification, you should reject that will give you pain. A tak by si měl přijmout tohleto, protože to ti uspokojí smysly, a tamto by si měl odmítnout, protože to ti zapříčiní bolest. That so many proposals. A tak je spoustu návrhů. That even if you become more advanced in spiritual life, Maya comes to the mind up with proposals. They become always such more subtle. Tak dokonce, když děláte pokrok v duchovním životě, tak mysl přichází s různými návrhy, ale ty jsou jemnější. But then there is a river in two directions. A potom je tam ta řeka, která má dva směry. You can degrade yourself, you can upgrade yourself. Tak buď to se můžete degradovat nebo povýšit. But at the end of life you have this razor blade. Ale na konci života máte tuhle břitvu, And destroys everything. která všechno zničí. So many times in marriage we may think or lose track of things
and coming to illusion because we think this marriage is going to be the source of my happiness. A tak často v manželství můžeme se tak nějak ztratit, můžeme být v iluzi, protože si myslíme, že tohleto manželství bude zdrojem našeho štěstí. But mostly it proves to be a source of distress. Ale většinou se potom stane, že to je zdrojem neštěstí. And yes, we forget time is going on. Zapomeneme na to, že čas plyne. And all the happiness that we think to enjoy in married life will come to an end at the end of time. At the time of death. A všechno to štěstí, které si užíváme v tom manželském životě, potom skončí v okamžiku smrti. So that's very dangerous to cultivate expectations of happiness in married life. A tak to je velice nebezpečné kultivovat to očekávání štěstí v manželském životě. That devotees, they should create the expectation of giving each other the opportunity to serve Krishna. Tak oddaní by měli vyvíjet to očekávání, dát jeden druhému příležitost sloužit Krishnovi. The duty of the household is to give charity. A také povinností hospodáře je dávat milodary. That's what Srila Prabhupada said. That yes, if when the devotee asked him, yes, what is the duty of the household? Tak to je to, co Srila Prabhupada řekl, když se oddaný zeptal, co je povinností hospodáře. The wife should cook and then offer it to the deities. Manželka by měla uvařit, potom to nabídnout božstvům. And then invite all those who are hungry to come and eat. A potom pozvat všechny, kteří mají hlad, aby přišli a najedli se. And then when they have eaten, then you can take prasad. A potom, když oni se nají, tak potom vy můžete přijmout prasáda. Not easy to practice that in the center of Prague. Tak to není tak jednoduché to praktikovat v centru Prahy. Suppose you live there. Tak si představte, že tam žijete. Your wife has cooked and you have offered to the deities. Vaše manželka uvařila, obětovali jste to božstvu. And then you go out of the house and calls 3 times, whoever is hungry, please come and eat. A potom vyjdete na ulici a 3krát zavoláte, kdokoliv má hlad, tak přijďte a najeste se. It may not be so practical. Tak to možná nebude tak praktické. But the idea is to give charity. Ale jde o to, abychom dávali milodary. And to help in the propagation of Krishna consciousness. Pomáhat v propagaci vědomí Krishny. To live for making your children Krishna conscious. Living for making your children Krishna conscious. A žít proto, aby naše děti byly ve vědomí Krishny. So that requires a lot of tolerance. Tak to vyžaduje také hodně tolerance. But with that tolerance of living together and trying to do that. Ale to tolerance žít spolu a snažit se to udělat. Then yes, Krishna is pleased. Tak potom ano, Krishna je potěšený. Srila Prabhupada writes they should live peacefully together. Srila Prabhupada píše, že měli by spolu žít pokojně. And should not separate under any condition. A neměli by se za žádných okolností odloučit. It requires a lot of tolerance. Tak to vyžaduje hodně tolerance. Even in an ashram, to live every day with each other, it requires tolerance. Dokonce i v ashramu každý den žít jeden s druhým, tak to vyžaduje toleranci. Because the mind is like a prostitute, may say you should change your situation and it will become better. Protože mysl jako prostitutka může vám říct, tak měli byste změnit místo, kde jste a potom to bude lepší. No, you will have the same happiness and distress in any other situation. Ale ne, budete mít to stejné štěstí a neštěstí v jakékoliv jiné situaci. Of course, in some situations you have to strive to change your situation. When it's too disturbing. Samozřejmě někdy se musíte snažit změnit tu situaci, to je, když je to příliš rozrušující. But that should be exceptional. Ale to by mělo být výjimečné. Anyway, this is Srila Prabhupada's instruction. One should not separate under any condition
And it's a very challenging point. Takže tohle tady Šla Prabhupád píše, že bychom se neměli odloučit za žádných okolností a to je velká výzva. That learning to tolerate and cooperate despite everything. Tak naučit se spolupracovat a tolerovat bez ohledu na všechno ostatní. Of course, like there is external, there is internal. Samozřejmě existuje tady vnější stránka a vnitřní. That it starts to get a peaceful marriage. If we have a good sadhana, then we are stronger in tolerating. Takže když máme silnou sádhanu, když začínáme tím manželským životem, tak potom budeme silnější, abychom mohli tolerovat. That's if husband and wife has a good sadhana. Tak když manžel s manželkou mají dobrou sádhanu, they will keep together. Tak potom vydrží spolu. But many times we see that one of both is drifting away from the sadhana. Ale často vidíme, že jeden nebo druhý se odchyluje od té sádhany. Then the mind takes over. A potom ta mysl ho přemýšlí. Emotions takes over. A také emoce. It's a very delicate subject matter to discuss. To je takové delikátní téma diskuze. But Srila Prabhupada discusses this here in the purport. Srila Prabhupada tady o tom mluví o významu. The other point is this Brahmins who do not study the Vedic injunctions. Dalším bodem tady také jsou ty brahmani, kteří nestudují védské pokyny. That's also applicable to us. Tak to se také na nás vztahuje. We have to continue hearing about Krishna every day and not interrupt that. Tak musíme poslouchat o Krishnovi každý den a nepřerušovat to. Also in married life, we should organize our life that we hear every day. Tak i v manželském životě bychom měli naslouchat každý den. That otherwise, Maya may become stronger in our lives. Jinak Mája může zesílit v našem životě. And we start to identify with temporary situations. A začneme se stotožňovat s těmi dočasnými situacemi. That Srila Prabhupada writes that a person identifies himself with illusory productions of nature. Srila Prabhupada tady píše, že se člověk stotožňuje s iluzorními produkty přírody. So illusory productions of nature means we are becoming too absorbed in attachment and aversion to them in this world. To znamená, že se příliš pohroužíme do připoutanosti a averze v tomto světě. Whereas one who is out of illusion, he has equanimity of mind. And that is yoga, Krishna says. Zatímco ten, kdo je ve vědomí Krišny, tak má tu jednoznačnost mysli a to je yoga, jak říká Krishna. Yeah. So he speaks about that in the second chapter. Tak o tom mluví ve druhé kapitole. As yoga star karmana sangatvatva dananja siddhasitya samabhuttvasana from yoga uchate. Perform your duty equipoised. Vykonávají svoji povinnost bez odchýlení. Abandoning all attachment to success and failure. A vzdají se veškerého připoutání k úspěchu a neúspěchu. Such equanimity is called yoga. Taková vyrovnanost se nazývá jogou. Attachment to success and failure. Což je neboli připoutanosti k úspěchu a také neúspěchu. It's difficult to give up tak to je for the conditioned soul. Tak pro podmíněnou duši je těžké se toho vzdát. That remember that this was in Finland. There
the devotees went on book distribution during the marathon. To se stalo ve Finsku, když odani šli rozdávat knížky během maratonu. And every day they would put the collections in a safe in the temple. A každý den to, co nakolektovali, tak dali do sejfu v chrámu. But the last day of the marathon, a successful marathon, Ale poslední den úspěšného maratonu, they didn't close the safe properly and someone stole all the money. tak nezavřeli ten sejf správným způsobem a někdo ty peníze ukradl. So one can say it was not successful. Takže někdo může říct, tak to nebylo úspěšné. There are two parts here. That it is successful in the sense that they endeavored to spread Krishna consciousness and that pleases Krishna. Tak tady jsou k tomu takové dvě části. Jedna, že to bylo úspěšné, protože se snažili potěšit Krishnu a rozšířit vědomí Krishnu. But at the same time, they had to learn a lesson to be more careful with Krishna's possession and to protect him. Ale potom tady byla také další lekce, aby se naučili být pozornější s Krishnovým majetkem. So we, of course, success and failure. Takže úspěch a neúspěch. Like when we go to the situation of the marriage, one may create an image of success in married life. Tak jako když vstupujeme do manželství, tak si můžeme vytvořit tu představu úspěchu v manželském životě. But then in terms of that image, it becomes a failure, one does not get it. Ale potom, co se týká té představy, tak to se nemusí stát, nemusíme toho dostat. But that does not mean that the marriage is a failure. Ale to neznamená, že to manželství nevyšlo. It means that your expectations were unrealistic illusion. Ale to znamená, že vaše očekávání byly nerealistická iluze. So, and if one has a good spiritual practice, one can overcome this. A tak když člověk má dobré duchovní praktiky, tak to může překonat. If one hears every day the scriptures, Když člověk každý den naslouchá písmu, it has two effects. tak to má dva efekty. It purifies the mind and the heart, Tak to očišťuje mysl a srdce. but it brings up also awareness of the futility and temporarity of this material world. Ale také nám to ukazuje tu dočasnost a zbytečnost hmotného světa. And we need also to hear that. A to také potřebujeme slyšet. Otherwise, we create expectations Jinak si vytváříme očekávání, which are completely an illusion. které jsou úplnou iluzí. What's the illusion? What's the correct understanding of this material world? Tak co je správné pochopení tohoto hmotného světa? It's Krishna's understanding. To je Krishnovo pochopení. Dukkhalayana sasvatam. It is full of misery and temporary. Je dočasný, tento svět je dočasný a plný utrpení. And the happiness in this material world is just a temporary absence of misery, that's all. A štěstí v tomto hmotném světě je jenom dočasná absence utrpení. Therefore, Srila Prabhupada said, one must be convinced that there is no happiness in this world. Tak Prabhupada říká, člověk musí být přesvědčený, že v tomto světě není žádné štěstí. If one is not convinced of that, Když člověk o tom není přesvědčený, good luck. tak hodně štěstí. Hare Krishna. I had a heavy task about to speak on this subject matter. Tak na mě byl ten těžký úkol, abych mluvil o těchto tématech. And I feel very embarrassed A já se cítím tak jako zahanbeně. that Hare Krishna. Any comment? Nějaký komentář? Any sharing of experience? Nebo se chcete podělit o nějakou zkušenost? I just want to say, in Bhagavad Gita, there is said that yajna dana karma is the duty of everyone. Yeah. This Shakhanana tapas. These three all under the qualities. Yeah. Yajna dana tapa. Yajna
this is what we do when we go to the Harinam, isn't Yeah, it? This is yagya. And this is that vidinam asishtanam mantrainam arakshinam. Yeah. Without knowledge of the Vedas, vidinam asishtanam, without distribution prasadam, adakshinam, without distribution, Yeah. is the same. This is of the modes of the best qualities. Ignorance. Yeah. Ignorance. Yeah. So we do Harinam is of this. So this is yaga, the mode of ignorance, because we only chanting, only chant. So this vidinam asishtanam mantrainam arakshinam. Yeah, but of course, you have activities. Yeah, many can translate. Takže je řečeno, že všichni by měli vykonávat ty 3 činnosti, jagya, dánu a tapo. Když jdeme na Harinam, tak jak je řečeno, že při každé jagyě by se mělo rozdávat prasádam. Když se nerozdává prasádam, že to je v kvalitě nevědomosti. Tak znamená, že ta jagya je v kvalitě nevědomosti. Tak znamená to, když jdeme na Harinam a nerozdáváme prasádam, že to je v kvalitě nevědomosti. So this Shakya, Tapasya, and so on, that this sacrifice, austerities, charity, that should never give up, Krishna says. Krishna říká, že bychom se nikdy neměli vzdávat odříkání, jagy a také dobročinnosti. Because they can purify one's heart. Protože můžou očistit naše srdce. But better than doing that Ale ještě lepší než tohoto, vykonávat tyhle činnosti, is not these activities in the modes of nature, nejsou tyhle ty činnosti v kvalitách hmotné přírody, but to perform activities that transcend the modes. ale vykonávat činnosti, které transcendují tyto kvality. Transcendental activities are different from the activities in the modes of nature. Ale transcendentální činnosti se liší od činností, které jsou pod kvalitami přírody. In the modes of, if one acts in the modes of nature, there are so many considerations. Když člověk jedná pod kvalitami hmotné přírody, tak potom musí vzít v potaz tolik věcí. But it remains in the modes of nature. Ale to pořád zůstává pod kvalitami hmotné přírody. It can bring one to the mode of goodness. Že to člověka povznést do kvality dobra. So one does austerities or sacrifices, and one without asking something in return. Tak člověk dělá odříkání nebo vykonává oběti, aniž by za to cokoliv očekával. One gives dakshina to the Brahmins. Člověk dává dakšinu brahmanům. And one gives distribution of prasad. A také člověk rozdává prasádam. And that's good. A to je v pořádku. Will elevate one. To člověka povznese. But better than that are transcendental activities. Ale ještě lepší než tohle to jsou transcendentální činnosti. Krishna says in Bhagavad Gita, I'm the japa, the chanting of the holy names. Krishna říká, já jsem japou, nebo zpívání svatých jmen. And Mahatmas, they should do satatam kirtanam. I'm always chanting this holy name. A Mahatmové by měli neustále zpívat svaté jméno. This is for the Mahatmas. To je pro Mahatmu. Not for those in the modes. Ne pro ty, kteří jsou pod Mahatmas to Mamparta, Devim Praktyashita, the Mahatmas, they take shelter of the transcendental energy. Mahatmové přijímají útočiště transcendentální energie. Yeah, so that is a bit the difference. Tak tohle se trošku liší. That, but not everyone wants to become a Mahatma. Ale ne každý touží potom se stát Mahatmou. Not everyone wants to surrender to Krishna. Ne každý se chce odevzdat Krishnovi. So Krishna, for those who want the gradual process, Krishna explains all these things. A pro ty Krishna potom vysvětluje všechny tyhle věci. Like the 14th chapter of Bhagavad Gita speaks about these modes of nature. Also, the beginning of the 18th chapter
Jako 14. kapitola mluví o těchto kvalitách hmotné přírody a také začátek 18. kapitoly. Even the 17th chapter. Dokonce i v 17. kapitole. Very rarely Srila Prabhupada gave lectures on that. Ale velice vzácně Šrila Prabhupada na to dával přednášku. That all Bhagavad Gita lectures, different rarely a lecture on these verses. Ze všech těch přednášek Bhagavad Gita málo kdy o těchto verších přednášel. Not that they're not important, Ne, že by nebyly důležité, but they are secondary. ale jsou podružné. First, Manmana Bhavamat Bhakto, how to fix your mind on Krishna. Srila Prabhupada was fixing on bringing us to the transcendental platform. A za prvé Manmana Bhavamat Bhakto, jak upřít svoji mysl na Krišnu. Šrila Prabhupada nás takhle přiváděl na transcendentální úroveň. And this daily Harinam in Prague is great. A ten denní Harinám v Praze je úžasný. I've seen when I was in Harinam that I looked in the shops and so I could see people were hearing and they were smiling. Když jsem viděla ty lidé v obchodech, když jsem se podívala na Harinámu, tak oni poslouchali a usmívali se. Yeah, it has great effect. Tak to má velký vliv. We can never estimate the effect of that. We cannot see it, but Krishna knows. Nemůžeme vidět ten výsledek, nemůžeme ho ani ocenit. My to nevíme, ale Krishna to ví. It was I'm not sure, but they did Harinam in London. Dělali Harinám v Londýně. And then a few years later, Srila Prabhupada went to Kenya or Nairobi or something. A o několik let později Šrila Prabhupada letěl do Keni, nebo do Nairobi, nebo něco takového. And he met a man there, and he came to Prabhupada and wanted to give him a big donation. A Šrila Prabhupada se potkal s člověkem, který mu chtěl dát velký příspěvek. A plot of land or something. Nějaké část země. And he said, I know you, I saw you in London in Harinam. Říkal, já vás znám, já jsem vás viděl na Harinamu v Londýně. That's interesting. To je zajímavé. Hare Krishna. Good. Thank you very much. Děkuji vám. Shantara Srimad Bhagavatam ki Jai. Srila Prabhupada ki Jai.